Vítám vás u denního vlogu. Dnes je pátek 13. Po někoho šťastný den, po někoho nešťastný, smutný den. Takže zprvu bych se chtěl vrátit ještě ke včerejšku. Jak jsem vám včera říkal, že byly ty slavnosti pod Vlčenskou lípou, tak byly 11. Já jsem včera nic nenafotil tam, protože jsem měl vybitou baterku na mobilu, takže jsem nic nenafotil. Bylo tam vlastně, tančili tam Poláci, z Černé hory tam byli Slováci, Indonésie a pak ještě jeden, to nevím, protože já jsem tam vlastně přišel až před 7:30 a oni už tam byli od 7, takže jsem ten jeden neviděl. Jinak jsem viděl ty ostatní 4. Byly teda 11. ty slavnosti pod Vlčenskou lípou. Jinak, jak jste si včera všimli, natočil jsem nejdelší denní vlog, 5minutový, takže snad se vám to líbilo. Vyložil jsem to i s bráchou, možná, že to něco dá. Ještě třeba bych byl taky za ty odběratele, kdybyste se třeba koukli, tak třeba jděte na ty předchozí, kdybyste třeba tohleto viděli poprvé, tak abyste se koukli na ty předchozí denní vlogy, třeba byste mi mohli dát odběr. A teda buď v sobotu nebo v neděli snad teda, pokud zase nebudu mít mobil nebo nebude čas, tak natočím special video za 5 odběratelů, za 5 odběratelů, ale už jich mám 6, takže to bude za 5 odběratelů. Natočím, takže mi pokládejte otázky. Máte čas do dneška, dejme to dobře, do soboty do rána. Mi můžete pokládat do soboty do 12 dopoledne, mi pokládejte otázky, aby jsem mohl to dát do vlogu jako special video. To bych udělal, já nevím, já to udělám asi jako special video, nazvu to prostě special video za 5 odběratelů. To je asi pro dnešek všechno, jo, ještě mimochodem, teďka právě jdu ze školy, no, to asi víte, půjdu na brigádu, teďka v 2:30 nebo nějak tak a tam se vrátím v 7, takže tak. To je asi pro dnešek fakt všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte like. Ještě bych se chtěl teda omluvit za to, že se to klepe, protože já tady přitom jdu a ještě si to držím sám, takže je to takový na nic. To je asi pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte like.